a dobro. Teďka poměrně často lidi se baví o tom jednom tématu, o tom, co se děje na Ukrajině, o tom, jak to je špatný. A tak jako kolektivně, aniž si to uvědomujeme, tak si trošku naháníme strach. Tak kromě dobrých věcí, jako že se probouzí solidarita, že taky myslíme i na druhý lidi, nejenom na sebe, že je spousta i dobrých věcí, které to v nás probouzí, třeba i obracení se k Bohu pro lidi, kteří se běžně k Bohu neobracejí, tak teď najednou jsou ochotní se jít modlit za ten úmysl a podobně. Ale jedna z věcí, která taky funguje, bohužel, je, že se lidi vzájemně děsejí. Vyprávějí si ty nejhorší možný scénáře, co by kdyby. A ono samozřejmě, ta realita může pak ještě předčít ty naše strašáky, jo? To samozřejmě neříkám, že ne. Ale já teď chci zmínit to, že strašit se ve smyslu jenom jakoby beznadějného, děsivého, nějakého scénáře, kde je všechno špatně, má destruktivní účinek. A že je potřeba i tady v těchto věcech trošku, bych řekl, se sebou pracovat, nebo s námi navzájem pracovat. To znamená, znáte to, když se s někým bavíte třeba, bavili jste se třeba dřív v práci o tom, jak je šéf špatný, a teď jste si říkali, no, když on nechce diskuzi a nebere zpětnou vazbu a nerozumí tomu a rozhoduje a teď se tak jako různě ty aspekty vyříkají, tak nebo skončíte u toho, mě blbě. Já tady vlastně dělat asi ani nechci, ale co mi zbývá, tady musím dělat, protože neseženu jinou práci. A najednou vlastně ovocem toho hovoru je, že vám je blbě. Jo? No. A kdyby jste v té situaci řekli, dobře, hele, jo, je to nepříjemný, tyhle aspekty všechny tam jsou, ale zase, hele, vydělám si prostě nějaký objem peněz, který si vydělat musím, jinou práci nemám a tak zase můžu být rád, že mám práci a taky zase práce skončí a já jdu domů a prostě doma mám ještě jiný kus života a nosit si v hlavě, v srdci, ve slovech tu práci a ty problémy s prací i potom po zbytek života asi není dobrý. Je možná dobrý pak přijít z práce, nechat práci prací a mít a vyjímat manželku, děti, prostě okolnosti života a žít jako ještě jiné věci. A ne si nechat ten problém s tou prací přerůst přes hlavu tak, že o ní mluvím s manželkou, naštvali jsem na děti kvůli tomu, že mám blbýho šéfa v práci, s nikým se nechci tady teďka něco jiného řešit, protože mám svých starostí dost, že jo. A vlastně ten problém, kterému já věnuju pozornost, na co myslím, co řeším, to negativní, mě vlastně tak jako zacloní celý život. U té práce je to čitelný, že jo? No ale podobně se to vlastně může dít i s jinými věcmi, třeba s tím, že teď se kam přijdu baví jenom o hrozbách. Ale přece úplně stejně svítí sluníčko, jako svítilo dřív. Úplně stejně je nad náma boží láska, která pořád je boží láskou, nemění se. Úplně stejně jsme vyzýváni k tomu, aby jsme i mnoho jiných věcí vnímali, byli vděční. Nebo jak je v písmu svatým, mysli na Ježíše Krista, Davidova potomka. Změňte svoje smýšlení, tedy jakási výchova mysli. Na co já vlastně myslím? Čemu věnuju tu pozornost? Čemu teda obracím své srdce? Protože mám tam mysl a srdce jsou často velice propojený, a ještě slova, že jo, taky to je jasný. No, takže to jsem chtěl, aby i uprostřed těch věcí náročných, vážných a skutečně objektivně se nás dotýkajících, já se spíš obávám, že se nás to týká víc, než si jsme ochotní připustit, tak přesto ale jsem přesvědčený, že není správný na to myslet 24 hodin denně. O tom furt jenom mluvit a o něčem jiným. Že není správný jenom jakoby se děsit těch, nebo vzájemně se takhle točit jak bubnu a řešit furt do kolečka, co kde hroznýho a jak je to vlastně špatný, protože to mě zacloní výhled, to mě tak jako ponoří jak do láku a já tím se nasáknu a můj život se stane tím. To si myslím, že není správný. Že to ani Bůh po nás nechce, že naopak, právě v té době, kdy to je tak, jak to je, tak možná o to víc máme taky třeba být vděční. Máme se umět hezky pozdravit. Máme vidět třeba krásu přírody. Třeba i jenom vděčnost za to, jak je krásná. A že kdo ví, jak dlouho třeba
tak krásná bude, že jo? Jo? A prostě tohle videjko má být takovým jako povzbuzením, aby jsme dali věcem správné místo, to tamtum kvantum, natolik, nakolik. Jo? Užijej věcí, mysli na věci, mluv o nich, řeš je, natolik, nakolik to nějak odpovídá tomu směřování k věčnosti, smyslu tvého bytí. A zjistíme, že jeden z taktických tahů zlého ducha je nás ochromit, paralyzovat nebo zcela zaujmout jednou věcí, aby jsme podcenili ty druhé, které jsou taky důležité. Takže rád bych, aby jsme si zkusili udělat takovou revizi, jako jestli my ve jménu teďka toho, co se děje, nezapomínáme, že máme vedle sebe druhého člověka, že je potřeba ho povzbudit, nebo vyslechnout, nebo usmát se, nebo úplně obyčejné věci. Protože ta informace může být jakoby poutavá, lákavá, jak se lidi dívají na kriminálky, že je zajímá ta emoce, ten vzruch. Jo? No tak vlastně, aby se nám nestalo ty věci kolem Ukrajiny taky takovou jako blbě řečeno kriminálkou, že se o to zajímáme, jako že co se děje, jako když se lidi dívají na olympiádu, tak teď se dívají jako na to, co se děje. To. Já to nechci zlehčovat, vůbec ne, ale doufám, že jako tam můžete, mi rozumíte v tom, že to může mít ten efekt, že vlastně já se tím jen tak jako zajímám, jen tak to řeším, ono to nějak se mnou něco dělá, je to takým program dne. A třeba vím, že jsou lidi, kteří koukají teďka na zprávy prostě každou hodinu. Jo? Každý den, celý den, prostě každou hodinu se dívají, co novýho, co novýho, co novýho. No a tím z toho zmagoříme, že jo. Tak já se to dovím, to důležité se dovím. A vědět tisíc dalších informací a podrobností kolem toho mě asi úplně nějak jako podstatný nejsou, si myslím. A naopak já mám tady žít svůj život a naopak tady jakoby spíš... No, já se do toho nechci zamotávat. To, co jsem chtěl říct, je, zvažme, nakolik je pro nás opravdu dobré se o to tak strašně intenzivně, jako plošně a celistvě a od rána do večera zajímat. Jestli není moudřejší si říct, hele, já musím o to víc poctivě žít svůj život, o to víc se třeba modlit. Jo? Ještě další věc je, ta výzva je, že jo, modleme se, když je to tak vážný, a vím, že lidi jsou ochotní se o tom hodinu bavit, ale 5 minut modlit už možná míň. To já si myslím, že je trochu nepoměr. Tak radši se víc za to modlit a dvakrát denně se podívat teda, jestli je něco novýho, ale prostě víc tomu věnovat spíš před pánem ten čas a potom víc žít normálně ten svůj život, třeba zohlednit to, co se děje, ale ne žít tamtím, nebýt přilepený k monitoru, protože to opravdu vyvolává pak psychicky takovou jako paralýzu a to si myslím, že tím nepomůžem ničemu. Tak, požehnaný den.